Oh.
které s nimi toto rozmnožování připravili. Pro mě dnešní večer byl stejně premiérový jako pro vás, protože já jsem znala akorát Hrňáčky a ostatní jsem právě teď viděla poprvé. A musím ještě podotknout, že páťáci ti už teda měli premiéry včera, protože už se stalo tradicí a jezdí do Dubova seniorů úplně na lese, na okružní, takže tam vlastně jsme vystoupení poprvé předvedli, takže dneska už měli druhé vystoupení, tak už bylo vidět, že v tom jsou kovaní a že jim to pěkně šlo. Já bych teď přivítala ještě jednu rodinu, která žije v hudební tradici, takže prosím rodinu Pekaříkovou, aby nám přišla zahrát.